Žela bude rozhodčí. Jo. Co? Jo. Honem! Honem brzy! Ahoj! No tak uvidíme, jak se to vyvine. Snad to bude dobrý. Včera Leonek říkal, že už se nemůže dočkat, až nebude mít hryličky. To je moje stáza. Ahoj všichni, vás vítám u dnešního videa, dnešního vlogu. Přeju vám krásný den. A doufám, že se máte krásně. Jinak dvířka už máme. Ale nemáme je předělané. Tínek jsem předělá. Někdy. Jinak já vám přeju krásný den. Já mám malá doma teďko. On byl ve školce, ale teď už je doma. A potřebuji se sebou trošku něco udělat. Vypadám hrozně, já vím. A musíme jít pro Vikinku. Vikinka je na angličtině, Honzik ji tam odvez. Já ji teď potřebuji vyzvednout, protože potřeba jít do Prahy. Takže se sebou něco rychle udělám a vyrazíme pro Vikinku. Ahoj. Ahoj. Ukaž toho, Mária. Jakýho Mária máš? Máš ten přívěšek, veď, od tety. Že? Jo. Jo, musíme pro Vikinku jet. Vikinka má zase tu... Princeznu Peach. No, tu Peach. No. Tak musíme jet pro Vítu, tak se běž oblíkat. A tohle je ten dom. Jo, hele, ty drony. Běž vypnout telku a šup. A takhle prosím pěkně vypadá arzenál strhané matky. Můj úžasný nehet, který mi zlomil prosíček, ale já jsem mu to rychle odpustila. Zdravíčko, protože mi vyhrál krajský vítěze hnedka potom, co mi zlomil nehet. Takže to mám památku asi a podařilo se mi dneska říct znovu papír, jako sorry. Dneska úžasný den. No, takže udělám si jenom oči, trošku zapudrujem, ne zapudrujem. Mám to jenom takové zrcátku. Obočí a místo make-upu dneska jenom tady to sérum od Mixy. Tady ten Hyalurogel od Mixy 5%. Je tam vitamin B, pro B5 a kyselina hyaluronová. Rychle se střebává, nelepí, což je super. A já si ještě na něj dávám normálně krém, ale teď si dám jenom to sérum. Jsem s ním hrozně spoko. A mám pocit, že skoro ani jako neubejvá. No, i když. Můžu nějaký pátek mám. No, takže jdu se sebou rychle něco udělat a musíme pro tu Vikinku. Bacha, počkej. Ok, držte. Tak, šup. Dneska je hezky, že? No a od mě bolí hlava. Bolí tě hlava? No prosím tě. Je včera až dneška. Fakt? Vždycky mě tak bolí. Mhm. Tak to jo, to jsem nevěděla. Počkej, musíme vzít klíče správný samozřejmě. Bude vám navíc. Já vím. Tak můžeš, kámo. Tak můžeš. Čup. Maminko. Jo? Kdybychom šli do kina, tak na co bychom šli? To já nevím. Připoutat. Šupy to. Až za chvíli nebo děkuje. Hotová? Děkuju. Šikovná, děkuju. Mě máš jak. A děkuju. Jak byla na angličtině? Super? Aha. No tak paráda. 28. Ježiš, to jsou počty tady. 800 plus 800, nevím kolik se rovná. Tak to je super. Maluško, pojď domů. Ale vím, kolik je tohle. 400 plus 400. Super, to je super vidět. Rovná se 800. OK. Připravujeme. Připravujete to? Ne. Jo, děti už tady připravují dámu. Jdem si zahrát dámu, ne? Když táta přijede. Ne. Tak jakou mám nakonec? Černou. Bílou. Já jsem to otočila, aby jsem to nemusela takhle chodit, víš? Jo, tak. OK. Tady to je tvoje, tady to je moje, jo? Jo, takže Leo bude rozhodčí. Jo. Tak. Co? Jo. Jo? Začínáš, tak, jo. Maminko. Začínám? Aha. Prtolo, nech, to je na dámu. Tak, hra pokročila, já už mám dámu. Pěkinka ještě, ne? Maminko, no to určitě, ano. Nespravedlivý. No až tohle dohrajem s Vicky, jo? Tak to zahrajem spolu, jo? Kámo. Co? Ne, i Vicky. Takový plán, víš. No tak určitě. A já mám taky plán. Taky máš plán, jaký? Dostat všechny Lego Mario.
Fakt? A víš jaký? Všechny ty, no tam ten už nepočul, který už mám. A víš poč? Ne. Počul všechny. A maminka, jestli bude chtít, tak my si taky zahrajeme tady ty tyčky. Tak víhle, koukejte. My tomu říkáme Mikádo. Nebo vždycky jsme tomu říkávali Mikádo. Nevím, a vy vždycky dneska musíte takhle tady to vzít, ale bez toho, aby se to hejblo. Když se to hejbne, tak se to, tak se to vrací. Ale hele, když vezmete tohle, a nehybne se to, můžete si ji vzít. A když dostanete takhle další, budete takhle dostávat, tak si potom... Ale já myslela, že hrajem dámu. Jenom to jo, pardon. Maminko, tak já mám tohle plán. Jo, ok, tak jo. No jinak, když už jsme u těch plánů, tak my vlastně ve středu jedeme s Leonkem na očička, jedeme na kontrolu. Víte, kámo? Jdeme na kontrolu, jdeme se mrknout, jak to vypadá. Hodně se mě na to ptáte, jestli se mu to zlepšuje nebo nezlepšuje. Tak zlepšuje, vlastně už když jsme tam byli naposled, tak Leonek měl to jedno očičko, už na něj viděl na 100%, na to druhý jenom zatím 60. na 80, ale zlepšilo se mu to, mělo právě na 60. Koukej, měl to pak na 80 a teďko uvidíme zítra. Určitě budeme měnit sklíčka v brýličkách. Všichni se sem nevejdem. No tak uvidíme, jak se to vyvine. Snad to bude dobrý. Včera Leonek říkal, že už se nemůže dočkat, až nebude mít brýličky. Co mi tam děláš? To účes. Co? No jinak dneska byli na kontrole. Bobek mi tam děláš. Byli na kontrole u pana doktora na preventivce. A poprosila jsem pana doktora tatínek poprosil pana doktora o doporučení na logopedy. S Viktorkou jsme chodili, byli jsme tam 6x a pak už to bylo úplně v pohodě, takže teď půjdeme s Leonkem a taky to bude v pohodě. Myslím, že jsme tam fakt byli jenom 6x a všechno se to zlepšilo, takže hambáč děláš, jo, stýda. No. Tak my jdeme dohrát dámu, počkáme, než se nám vrátí táta a uvidíme, co budeme dělat. Co ty, Zohane? Dělat. Tak jenom či. Tak co? To ne. Tak zase ne, jo. Začínáme druhou hru, už se nám tady mění hnedka pravidla od začátku. Tak je. Co? 1, 2, 3, 4. Tak kolik? 3. To je moje stáza. Jo. Hele, nebylo by fajn uklidit ty hry, které už jsme dohráli? Jo. Jo? Mamíko, až to budeme mít, tak tě zavoláme. Jo, ok. Jo? Jo. A budeme hrát. Víš, co tam je? Co? To je pašáček, ano! Něco si zapomněla. Ona ho utopí, ale je těžký. Je, no, jasně. Já vím, mami, co tam je. Co to mělo být? To bouchnutí do mě jako. A přišla, tak do mě bouchla. Tady tady, takhle přesně, podívej. Čau. No, vidíš. Daily. Ale patřil. Jedenka, to je tamhle. Daily. Hra po školní. A myšičky. Myšičky. Daily. To neděláš za to moc dobře. Ne, nevím. Kémě, pojď, hodem. To je hodná holka. Já to holka. Jo. Ano, to je hodná holka. To je hodná holka. Super. A tamhle je ta Praha. Karolina, ti to sebere brzo. Hodí to. Hodí to. Jež. Dobře, no. Tak jo. Ona má ráda tohle. Má, no. Má ráda aporty. Štěně. Cože? Štěně. Co si řekl? Stačí se nám, stačí se i štěně. Bela! Bela! Bela, ke mně! No pojď sem! No pojď sem, honem! Honem! Honem brzy! Ahoj! No ty jsi šikovná, šikovná otecka jsi. No ano, no je to šikovná holka. No ano, je to moje holka šikovná. Ano, jsi. No,
Teď to nám dáme zdrhání kam dodáli. Do Chožova? Tak to. Tak jo. No, prejo. Kiri! Bailey! Táto to nevadí, on bude taky opravář. To nevadí, když se ťukne do prstu. Jako ten patamát, viď? Jenom to nás. Neexistuje. Budeš opravovat domy? Jo. Neexistuje. Tak uvidíme. Spíš ne, ale kámo. Budu hasičem, určitě. Budu a ještě budu opravářem. Budeš hasič? Hasičem, fotbalistou a opravářem, no tak to je budeš dobrý. Budeš fotbalistou? No. Tohle to bude zvědavý. Budu fotbalistou. Musíš na pár začít makat, ale. Ne to mít na parku, tak jak to máš. To musíme jít člověk jít doma. To si píš? Posekaný hřiště máš, může tak může to, začít, kam? Můžeme ještě... No pojď, pojď. Tak já půjdu pomalu připravovat večeři. On si hraje zase na dinosaura. Tak je u nás zvykem. Mezitím si tady ujdem trošku kimči. Nevím, jestli to znáte, já jsem se to koupila v makru, umělám jsem to rozšáhla. A chtěla jsem si si extra pálivý, tohle je to taky nějaký jako... Pálivý, ale obyčejný. To je hrozně zdravý, on si to nemá rád. Prostě fermentovaný zeli. Já půjdu připravovat večeři. Takový ten běžnej večerní ran. S dětma vykoupat, připravit všechno. Takže se s vámi pro tohle video už rozloučím. Děti tam lídají. A no, rozloučím se s váma, mějte se moc krásně. Uvidíme se zase příště. A ahoj. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me